Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak se zdarma registrovat na Prima Plus, tak abyste mohli sledovat filmy a seriály, které jste v televizi nestihli. Takže jako první věc na našem počítači spustíme internetový prohlížeč a do kolonky pro vyhledávání napíšeme iprima.cz. Následně jsme přesměrováni na oficiální stránky Prima Plus a zde v pravém horním rohu klikneme na tlačítko Aktivovat prémium. Tímto se vám zobrazí přehled všech tarifů, které si na Prima Plus můžete pořídit. Jak již můžete vidět, nachází se zde tarif zdarma. Tento tarif má ovšem pár nevýhod oproti placeným tarifům. S tarifem zdarma budete mít přesledování reklamy a nebudete mít přístup k exkluzivním pořadům Prima Plus. Každopádně s tarifem zdarma je vám k dispozici celá knihovna odvysílaných televizních pořadů produkce skupiny Prima, a to ke zhlédnutí na Prima Plus neomezeně. Takže zde klikneme na tlačítko Registrovat zdarma. Následně je možné, že se vám zobrazí přihlašovací formulář stejně jako mě. Zde klikneme na červený text Zaregistrujte se. Následně se nám zobrazí formulář pro registraci. Zde vyplníme náš e-mail a zvolíme bezpečné heslo. Dále zvolíme naše oslovení, datum narození a zadáme naše jméno. Pokud máme toto vyplněné, zaškrtneme možnost, že souhlasíme s podmínkami registrace a všeobecnými podmínkami a dále pokračujeme dál tlačítkem Pokračovat. Nyní do námi zadané e-mailové schránky by měl dojít potvrzovací e-mail, takže do naší e-mailové schránky přejdeme. E-mail o registraci by měl vypadat nějak takto a zde klikneme na červené tlačítko Potvrdit e-mailovou adresu. Tímto by mělo být vše hotovo. Registrace byla úspěšně dokončená, takže zde klikneme na tlačítko Pokračovat. Nyní si vybereme náš tarif, s kterým chceme pokračovat. Já chci bezplatný tarif, takže vyberu možnost pokračovat s free. Tímto je vše hotovo a jsme vpuštěni do služby Prima Plus a nyní už můžeme sledovat pořady podle našeho tarifu. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.